Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. Možná se včerejší den zapíše do historie. A možná taky ne. Každopádně jsme včera byli všichni svědky, jak po letech zase lid vyrazil do ulic, aby vyjádřil svůj názor. Konkrétně vyjádřil protest proti zvolení Zdeňka Ondráčka šéfem parlamentní komise pro kontrolu generální inspekce bezpečnostních sborů. Tomu se říká ten GIBS. A když dnes během odpoledne bývalý policista Zdeněk Ondráček rezignoval, většina z těchto lidí propukla bezmezné euforii. Možná však ale dříve, než tato skupina lidí odšpuntuje láhve a hrdě se poplácá po zádech, měla by se zamyslet nad tím, co se vlastně stalo. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou. Vítám vás v aréně Romíra Soukupa. Tak, jediném pořadu v Čechách, který se nebojí pojmenovávat věci tak, jak jsou. U jediného diskuzního pořadu, kde politici mohou mluvit bez cenzury a beze strachu, že si z nich budeme dělat legraci a otáčet pořád jejich špatné odpovědi ve zpravodajství pořád dokola, jak to známe z některých jiných televizí. A kde vy tady v publiku máte příležitost zeptat se na vše, co vás zajímá. Arena Jaromíra Soukupa je totiž opravdu jediný vyvážený pořad v Česku, kde můžete slyšet názory hostů, lidí, politiků, kterým jiné televize nedávají prostor z principu. Možná i proto, že se bojí toho, co by jim mohli říci a co by tedy mohli slyšet. Víte, můžete mě možná osočovat z hodně věcí, ale z toho, že bych byl nějaký zarytý fanoušek komunistů, mě rozhodně nikdo obviňovat nemůže. Nicméně k aktuálnímu dění mám dvě poznámky, ke kterým mě přiměla má vrozená, možná klukovská touha po spravedlnosti. O tom, co všechno pan Zdeněk Ondráček udělal před revolucí, toho vím pouze tolik, kolik psala média. Jenže na rozdíl od mnohých protestujících jsem tu dobu také zažil, takže moc dobře vím, že nic nebylo tak černobílé, jak se to teď může někomu zdát, a že je v životě snadnější a obvyklejší prostě vynášet rychlé soudy. To, zda má nebo nemá pan Ondráček čisté svědomí, ví jen on sám. To, co však vědět mohl, je to, jak se na onu divokou dobu a na některé věci, které udělal, dívá veřejnost. Měl s tím počítat a podle toho se i chovat. A co bych tak přinejmenším alespoň očekával, že řekne, pardon, byl jsem mladý, byl jsem blbej, byl jsem ambiciózní nebo slepej. Jsem si jistý, že by žáha v steku alespoň některým na chvíli jaksi se sklidnila. Zároveň si ale uvědomuji, že Komunistická strana Čech a Moravy je v Česku prostě legální. Do parlamentu ji dostali hlasy voličů, jejichž volba má stejnou váhu jako volba těch, kteří volili někoho jiného. To, že si lidé zvolili Zdeňka Ondráčka do parlamentu, je fakt. A všichni, kteří tvrdí, že tam nemá co dělat, pouze dokazují, že jim smysl demokracie je skryt a žádnými opravdovými demokraty nejsou. Než mě teď budete chtít nasknout z čehokoliv, znovu podotýkám, já pouze konstatuji tak, jak to prostě je. Na druhou stranu je také třeba říci, že nominace tohoto muže na šéfa sněmovního výboru pro kontrolu GIBSu, jak jsme si vysvětlili, to je ta generální inspekce bezpečnostních sborů, byla, řekněme, diplomaticky netaktická, možná neobratná. A neomlouvá ji ani fakt, že tento muž, pan Ondráček, byl v letech 2013 až 2017 v parlamentu členem komise pro kontrolu činnosti bezpečnostní informační služby, tajných služeb, což je, a to si řekněme úplně na rovinu, tedy daleko citlivější než kontrola toho GIBSu. Ale zpátky k lidem, kteří se mohou nyní na sociálních sítích přetrhnout z radosti nad rezignací pana Ondráčka. Já to chápu. Včera všichni vyšli do mrazu, na shromaždiště, byli se za svůj názor a teď mají zadosti učiněný pocit, že jejich hlas byl vyslyšen. Jenže mě při tom všem napadla jiná věc. Když jsem studoval před mnoha lety práva, jeden starší profesor nám tenkrát říkával, vždy si položte zásadní otázku, komu to celé má sloužit, komu to má přinést účel. A já bych si ji rád v této chvíli položil také. Nemusím být žádný namistrovaný politolog, jak je vidíme v televizi, tedy v některých televizích, abych vydedukoval, že na události posledních dní se sbíralo už delší dobu
a že komunisté nyní zkrátka tak trochu pikají za ANO 2011 a za celkově rozjitřenou náladu ve společnosti, kterou politici ze všech stran podporují od říjnových parlamentních voleb. Velký díl odpovědnosti na dnešní náladě ve společnosti mají také dozvuky prezidentské volby, samozřejmě, kdy se také ještě spousta lidí jaksi nesmířila s jejich výsledkem. Když jsem ale mluvil o tom pikání, potažmo odpovědnosti hnutí ANO za tuto situaci, měl jsem tím na mysli především fakt, že ani 5 měsíců po volbách zde nemáme vládu s důvěrou parlamentu. To je prostě fakt. A i když se nás můj dnešní host možná bude snažit přesvědčit, že vláda maká do úmoru, tak pravdou je, že parlament tady již skoro půl roku nehybně stojí a místo schvalování zákonů řeší mezistranické půtky. A co by si šéf ANO měl z této potyčky vzít za poučení? To, že jeho odpůrci začali zvyšovat obrátky a velmi umně využili sociální média proto, aby svolali po letech protesty do ulic. A jak jsme možná mohli poslední dny slyšet, to už něco znamená. Já sice chápu, že jako zkušený biznismen ví, že když se domlouvá kšeft, tak jednou z legitimních praktik je nechat partnera, jak říkáme, vycukat. Prostě ho potrápit a tvářit se, že o nic nejde. A až teprve, když se partner bojí, že z kšeftu sejde, tak si začít sjednávat a klást podmínky. A dotlačit protistranu tam, kam jsme ji už na začátku dotlačit chtěli. Jenže když slogan řídit stát jako firmu zní lákavě, tak se nyní ukazuje, že to nevždy tak jde. Andrej Babiš stále opakuje, že chce menšinovou vládu s podporou toho či onoho. Ale politika je vždy uměním možného. A když druhá strana prostě nechce, tak neuděláte nic. To známe ze života také. V politice to není nic moc odlišného. A je jasné, že když ve volbách získáte necelých 30%, tak se s někým prostě budete muset domluvit. Ke smůle pana premiéra totiž není česká politika postavená na principu vítěz bere vše. Tedy na modelu, který Andrej Babiš moc dobře zná ze svého podnikání. A tak nám všem, co sledujeme politiku, bylo jasné, co bude následovat. Totiž nějaká ta vendeta ostatních politických stran zkrátka přijít musí. A taky přišla. A lidé, vyburcovaní sociálními sítěmi a živojní bublinou těch sociálních sítí, se staly nástrojem politických stran, které ve volbách neuspěly tak, jako hnutí ANO. Tentokrát se jich terčem stala jedna parlamentní komise a jistá neobratnost při vyjednávání vítěze voleb s komunistickou stranou. Ale kdo ví, co bude terčem příště? A že nějaké příště bude, vám mohu garantovat, protože sociální média fungují, to víme. A jak jsme nyní viděli, jsou schopná mobilizovat naštvané lidi velmi dobře. Takže ještě dříve, než do arény Jaromíra Soukupa vstoupí náš host, slibuji, že to bude každým momentem. Bych ještě jednou chtěl říci, že celá kauza Ondráček je ukázkou několika věcí. Za prvé ukázkou toho, že pan Ondráček neprojevil dost sebereflexe, když přistoupil na tuto nominaci. Ale chápu, že poté, co byl v komisi pro kontrolu BIS, tak ho to možná ani nemohlo napadnout. Za druhé, a v té komisi pro kontrolu tajných služeb nikomu jaksi nevadil. Za druhé bylo od ANO 2011 vrcholně netaktické, že na tuto nominaci přistoupilo. A zde žádná omluva není. A za třetí je to ukázka toho, že se opozice vůči vítězi voleb začíná šikovat a dokáže dobře využívat sociální sítě. A v neposlední řadě je to také nepřímý vzkaz šéfovi ANO, že by si měl se získáním důvěry pro svoji vládu trochu pospíšit. Tak a nyní již dost filozofování. Mým dnešním hostem je šéf ANO a předseda vlády České republiky Andrej Babiš. Dobrý večer, pane premiére. Dobrý večer. Premiére, děkuji, že jste přišel po čase po několika týdnech. No, zrovna jsem nebyl dávno v televizi. No. Prosím? Že dávno jsem nebyl v televizi. Ale já jsem na slyšel. Na nějakém pořadu. Teďka se chystám k Václavu Moravcovi po roku a něco. V neděli jdete opravdu k Václavu Moravcovi? Fakt, no. No, tak to je v pořádku. Myslím, že premiér České republiky. On byl sice negativní, ale to nevadí, tak já si myslím. Tak to se budu, já se přiznám, že se určitě tady, já jsem to nevěděl, ale budu se koukat. Budu se koukat, protože pan Moravec tak jaksi celkem snaživě se snaží tu svoji pravdu vysvětlit. Vám zrovna nakloněný není, když tam moc nechodíte.
Ale teď jsem zvědavý, co vám řekne na těch vašich 33% v těch průzkumech. Že Česká televize, pokud vím, si objednala průzkum od agentury Kantar, kde vám vyšlo, že máte 33%, což je ještě více než v parlamentních volbách. Mimo jiné, co na to říkáte, na to číslo? Tak uvidíme, co se stane po těch demonstracích. Jestli jsem asi nadělal dost chyb, tak jednu v pátek, jednu v neděli, tak říkal jsem, že chci spojovat lidi, ale evidentně někteří o to nestojí, tak v pátek mi nadávali nějaký lidi. A já si myslím, že jsme v tom nevinně, vy jste to tady říkali, ale my jsme od počátku říkali, že nechceme pana Ondráčka za šéfa ty komise GIBSu. Ono celé to není o panu Ondráčkovi. Ono ty demonstrace jsou hlavně, si myslím, že o mně a o protože když se demonstroval proti panu prezidentovi, tak já jsem tam taky byl na těch různých plakátech, no a teďka vlastně já si myslím, že je to jenom záminka a já jsem o tom přesvědčen, že v pátek u nás nikdo nečekal, že pan Ondráček bude zvolen, protože my jsme komunistům vlastně řekli vícekrát, že nechceme, že to je jejich místo. A mimochodem, já tady mám tu statistiku, protože vlastně nepřímo toho vlastně pana Ondráčka zvolili všichni. A víte, kdy 12. prosince, tady to mám, vlastně celá sněmovna hlasovala za komisi GIBS. A v té komisi je pan Bartoš, Chovanec, Zahradníková, Mašek, Ondráček, Řehounek, Šiler, Španěl, Válková, Výborný. A víte, kdo proto hlasoval za ODS? Černochova, Fiala, Němcová, za Piráty, Bartoš. Jako za složení celé té komise. Samozřejmě. Těch komisí. A za TOP 09 nějaký Kalousek, nevím, jestli ho znáte. Jo. Kalousek, no já Pani jsem Pekarová, o něm nějakou dobu neslyšel, ale viděl jsem ho na fotce z té demonstrace. No, a pan Farský dokonce, a pan Gazdík, a pan Rakušan. Tady všichni hlasovali 12.12.2017, 14.45, všichni hlasovali za složení té komise. A proč jim to nevadilo? Oni dobře věděli, že je dohoda všech parlamentních stran, že je tam 9 kontrolních výborů. My jsme se vzdali. Komisí, těch komisí. Komisí. A oni věděli, že to místo patří podle dohody všech KSČM. Takže věděli nepřímo, komu že tam bude ten Ondráček. Ta komise pro GIBS? No. Komu patřila v předchozím volebním období? Já to tedy nevím. Já si myslím, že to není vůbec důležitá komise. Že to je v podstatě komise, která sice může kontrolovat. Já teda ten GIBS mám pod sebou z hlediska hospodaření a jsem za něj odpovědný. Ale to je samozřejmě jenom záminka. Tady se vytvořila situace, že tady máme nějaký nový únor. A já se ptám, proč nepostavili KSČM mimo zákon po revoluci? No, je logické. Otázka zní, v čem je problém? Ne, my máme KSČM 28 volby. Let po volbách, promiňte, 28 let po sametové revoluci je legálně zvolenou stranou. Hlasy jejich voličů jsou stejné jako všech jiných stran. Ale vypadá to, že nejsou. V čem je problém? No já nevím, mě se neptejte se těch lidí, kteří demonstrují. Já se ptám samozřejmě trochu provokativně, je zřejmé, že ten problém se nemenuje ani pravomoci komise pro GIBS, logicky, protože komise parlamentní moc pravomocí nemá. Její předseda nemá v podstatě vůbec žádné jiné pravomoci než řadový člen. Ale ten problém se jmenuje podle... Ten problém je symbol. Symbol. No ne, symbol čeho? Symbol toho, že pan Ondráček... Ondráček ano, byl to je symbol, ale já se bavím kluku. O KSČM. No, a já jo. se bavím o tom, proč po revoluci vlastně, když teďka to všichni vyčítají, že my například s nimi diskutujeme o programu a všichni s nimi spolupracovali. Všichni. Tajnou volbou zvolili i prezidenta Klause za pomoci hlasu komunistů. Přece i Paroubek s Kalouskem chtěli udělat s nimi vládu za jejich podpory. Takže všichni spolupracovali. No a teďka se tady vytvořila vlastně atmosféra, že je tady nějaký únor. A není žádný únor. Chápu, pane premiére, ale pojďme k panu Ondráčkovi. No. Komise pro GIBS žádné zvláštní pravomoci nemá. Mimo jiné, pan Ondráček, jak jsem říkal v úvodu, byl členem komise pro kontrolu BIS, což je evidentně jaksi důležitější komise. A tam nikomu nevadil. Najednou tedy vadí. Ten problém je ale v tom, že symbolizuje proto to, co jsme nechtěli. Proto jsme nechtěli. To, co ano, lidé nechtějí. Přeci jste museli počítat odpor. Zásah, ano, proti. S odporem. Museli jste s tím přeci počítat. Ano, ale my jsme byli proti. My jsme přece, já jsem byl vyzván kandidátem na prezidenta Horáčkem, abych vlastně
zařídil, aby vlastně KSČM stáhla pana Ondráčka jako kandidáta a už v prosinci jsem to řešil, už v prosinci jsem taky psal panu Ondráčkovi, aby projevil nějakou lítost nad tím, on má na to jiný názor, já sice tomu rozumím, ale určitě by to bylo pomohlo. Takže my jsme třikrát zařídili to, že pan Ondráček nebyl zvolen. A v pátek jsme nepočítali, že bude zvolen. A v pátek jsme na klubu, jasně, a ten klub byl rozpolcen, jsme říkali, nebude zvolen, protože na to nebyly hlasy. Takže já jsem o tom přesvědčen, že to není náhoda. A někteří z těch takzvaných demokratických stran, někteřím našim poslancům se v zákulisí smáli, no vidíte, my jsme vám to taky tam hodili. Ne? Takže to není, to byl nějaký projekt, aby nás v tom pěkně vymáchali, my jsme si naběhli, udělali jsme blbost a já jsem samozřejmě asi to taky nezvlád a samozřejmě ty demonstrace jsou hlavně proti hnutí, ano, proti mně, proti prezidentovi, už to mají napříčené. No ale když jsem se koukal, pane premiére... A všude vystupovali politici. Já vím, ale když jsem se koukal, pan Fiala, pane premiére... Promiňte, v Ostravě pan Stanjura a na Václaváku byl Kalousek. Tak, no, ten tam byl. Byl tam i s panem Schwarzenbergem, který na tom hlasování dokonce nebyl. Ale pan Ondráček, jak si největší pískot na těch demonstracích neskledil. Já bych řekl, že měl bronzovou pozici, když jsem se koukal na záznamy. Vy jste měl stříbrnou a prezident Zeman měl podle mě já jsem tam nebyl, tak já vítězství a zlato. Já jsem se na to koukal v České televizi, tak... Ne, tak, já jsem tak je zřejmé, že to bylo, že to ne, byla tady... protest vůči vám, ano. Byl to protest vůči a prezidentu proč Zemanovi. Stále řešíme to, co bylo před revolucí? Proč neřešíme to, co bylo po revoluci? Tady od roku 2012 někdo říká, že jsem byl agent STB. A je to sprostá lež. A já vám tady ukážu, protože právě dneska, tak jo, dneska, tak dneska 6. března 2018, jsem podal dovolání na tu žalobu, kterou jsem vyhrál, kterou jsem podal 12. A lidi se k tomu už moc nevyznají, pane premiére. A to je důležité, jakže se nevyznají, počkejte. No. Tak řekněte mladý generaci, jak to tady bylo. Po revoluci, víte, jak dlouho trvalo, než se zveřejnili svazky? Víte, kolik let? Víte to? Nevím. 14 let. A víte, co se stalo? No 25 tisíc svazků zmizelo. Někdo je sešrotoval. Skartoval. Vy jste podal... Pan ministr vnitra Sacher. A tam zůstali jenom ti, kteří byli persekuováni. Moje rodina 90. měla 3 emigračky. Dobře, ale ano, počkejte. A mě vyhrožovali ty STBáci. Tak nech neříká, že jsem byl agent, protože jsem nebyl. A na tom Václaváku znovu tam ukazoval, že jsem a nejsem agent. No ale počkejte, a znovu tak buďme... vyhrál jsem to. Chápu to. Soud a vyhrál pane premiére, prosím, nerozčilujte se. Ne, ale o tom to je... Se. O tom to je, rozčilujte se. Že tady pane premiére. Všichni řeší dobu, ve které nežili. Tady, když se zeptám, co je to podnik zahraničního obchodu, tak já nevím, kdo to bude vědět tady. Podnik zahraničního obchodu. Ještě. No, tak já nevím. Lidí... A tam nás hlídali ty STBáci, aby jsme nekradli, aby jsme nebrali provize. A já jsem nic nepodepsal. Na mě byla evidence bez mého vědomí. Dobře. Vyhrožovali, pane premiére, že jsem nekupoval syrské fosfáty. Jenom, aby jsme mě si to... to strašně štve. Já to chápu. A oni to stále opakují. Ale já bych oni chtěl jenom zrekapitulovat, aby tomu lidé rozuměli. Ne, já nejsem žádný seznamu, agent, nikdy jsem nebyl. Spolupracovníků STB jste se objevil, ano. To jste zažaloval, že ano, to je neoprávněné. Ano, vyhrál. Ten Ústav paměti národa se odvolal. Ne, já jsem vyhrál ten soud, po 5 letech jsem vyhrál všechny soudy. Ano. A teďka přišel ústavní soud, tedy řekl, že jsme blbě žalovali, i když to ta zrušil praxe rozsudky, byla, takže... že vrchní soud řekl, že máme žalovat ústa paměti národa. A to jsme všichni dělali. A to jste teď udělal. To nebylo o mně. A to jste teď udělal. Ne, že jste udělal dovolání, já ano, se v tom moc nevyznám. Samozřejmě. Dovolání je mimořádný opravný prostředek. Samozřejmě. A já jsem to jednou vyhrál a když ústavní soud řekl, že jsme to blbě žalovali, tak co tady říkali politici? No. Že se potvrdilo, že jsem byl agent. Všichni lhali, víte, ale, i ty média. Ne, opravdu. Ale já tak nechtě mě mluvit. To je vaše tvrzení. Ne, to je vaše tvrzení, já vám to samozřejmě věřit můžu a nemusím. Pravda je taková, že se tedy s tím správcem svazku nebo těch seznamů Ústavem paměti národa budete dál soudit. Samozřejmě, tak. Samozřejmě. No, pojďme zpátky. I když média říkali, že jsem definitivně prohrál soud, žádný soud jsme neprohráli. Ústavní soud řekl, že jsme žalovali, ale to bylo na základě rozhodnutí vrchního soudu. A bylo to takový zajímavý, že ten ústavní soud rozhodl pár týdnů před volbami. No, taková náhodička.
Na Slovensku. Na Slovensku, tak tam teď. No, pojďme zpátky k těm demonstracím. Pane premiére, nemyslíte si, že ty prodlevy se získáváním důvěry, tak jak jsem to v úvodu říkal, že ty prodlevy ze získávání... Já vím, počkejte, tak mě nechte položit otázku. Že ty prodlevy se získáváním důvěry parlamentu trošku mobilizují vaše politické odpůrce, aby se pokusili to zvrátit? Aby se prostě pokusili zvrátit ten výsledek voleb ve smyslu, že byste nebyl premiérem? Že tyhle demonstrace... Já jsem tam říkal, že to komunisté trošku odskákali. Jsou prostě pokusem... My jsme to odskákali za ně. Tak si představte, že byste... No jo, tak si představte, říkali, že byste měl vládu, říkali, koaliční vládu s důvěrou. Demonstrace proti hnutí ANO. Počkejte, kdybyste, představte si, že už byste teď, půl roku po volbách, měl tedy koaliční vládu s důvěrou. Prosím vás, zkusme počítat. Myslíte si, že by ta demonstrace byla? Proč říkáte půl roku po volbách? Naše vláda vznikla kdy? 13. prosince. Takže leden, únor. Volby byly a dneska je kolik 6. takže 2 měsíce, necelé 3 měsíce. Ale volby tak byly to v říjnu. Počítejte to správně. Jo, to není půl roku. Ano, volby takže... byly v říjnu. Volby byly v říjnu, ale my jsme nejdřív museli se domluvit na ty sněmovny. A když jsme šli za ODS a řekli jsme, máme spolu 103 a domluvili jsme se na těch výborech, protože oni chtěli Klause do toho školského výboru a potom tu Černochovou do toho bezpečnostního. Dobře, aby jsme nebrali od Brontosaura. Myslíte si, že by ta demonstrace byla? Myslíte si, že by ta demonstrace byla, kdybyste postupovali jinak, kdyby už jsme měli vládu s důvěrou? Která funkční parlament? No ta včerejší. Včerejší ne, tak ta... Já si jich moc nepamatuji. Ne, tady jsou stále demonstrace, samozřejmě byly proti panu prezidentovi Zemanovi, teďka byly kvázi proti Ondráčkovi, ale vždycky jsem tam já. Takže ve finále to je proti mě. Ale to přeci, pane premiére. No ne... To přeci musíte vědět, že k českému politickému koloritu patří to, že demokratické je ODS, STAN, KDU a TOP 09. Všichni ostatní jsou nedemokratický. My jsme demokratický. No tak já to říkám, to přeci jste si musel ten počítat. Náš klub se pěkně rozhádal kvůli panu Ondráčkovi v pátek. No. Ano, a my jsme demokratický a byli jsme zvoleni ve volbách. Svobodných demokratických volbách. Možná na 4 roky, možná na rok, já nevím. Jo? Proč ta stále tady něco říká, že je nějaký únor? Tady někdo bude vládnout 40 let? Nebude. Budou nové volby a lidi si řeknou, co chtějí. Dobře. A tady někdo vytváří atmosféru, ano, stále rozeštvává společnost, ano, stále staví ty lidi proti... A já naivně v neděli jsem si myslel, že se teda omluvím, že jsem to teda v pátek vlastně nějak podělal, protože my se skutečně nechtěli, jako pana Ondráčka, říkali jsme komunistům, ne, prosím vás, nominujte někoho jiného. No a já jsem o tom přesvědčen, že nám to tam hodili ty demokratické strany, protože to nevychází ty počty. Když to tak chtěli, strašně nechtěli toho Ondráčka, pane premiére, tam těch 23 poslanců nebylo. Já jsem se snažil, tak na tom záleželo. Já jsem se snažil to vést, jste trochu rozčilný. Já jsem si pozval jako hosta, jako spoluhosta vašeho spoludiskutujícího, předsedu poslaneckého klubu Komunistické strany Čech a Moravy Pavla Kováčka. To jsem nečekal. Že... Můžu vás, tady je mikrofon. Můžu vás požádat o vaše stanovisko k celé věci, to znamená ke kauze Ondráček. To máme do rána tady ten pořad. Ne, já bych nerad totiž, věci. Víte, pane předsedo, já bych nerad, aby jsme se rozbíhali do moc větví tohoto příběhu. Jenom kauzu Ondráček. Nechme demokracii, únor a tak dále trošku. Ne, nechám jenom některé větvičky a především žádný únor. Je březen. Je březen. No. Takže ani bývalý únor, ani budoucí. Je březen. Je 6. března. Čili doba, která je už docela dosti nazrála k tomu, aby se šlo dopředu s vyjednáváním o tom, jak se tomuto státu bude vládnout po příští, už necelé 4 roky do příštích voleb, nebo také třeba jenom rok, když se nedohodneme a budou volby předčasné. To je prvotní. Druhotné, co se týká toho, co řekl předtím pan premiér, víte, jsme byli jediní, my komunisté, jsme byli jediní, kteří říkali, volba hnutí ANO na premiéra je věcí hnutí ANO. My nemáme právo jim radit, my nemáme právo do toho cokoliv říkat a proto prosíme, aby ani hnutí ANO, ani kdokoliv jiný nám nemluvil do našich nominací. No dobře, ale... Když vezmu jenom tuto věc, musím dát zapravdu, ač nerad panu premiérovi, v tom jeho statistickém expoze, ano, všichni věděli, koho volí do té komise, všichni věděli, že je vyjednáno, že to bude zástupce KSČM a všichni věděli,
že to bude pan kolega Ondráček, který bude, protože jiného tam nemáme člena v té komisi. Ale já jsem vyrozuměl, že ANO 2011 nespochybňuje vaše právo obsadit šéfa té komise. Tak se potom měli ozvat v té době, kdy se rukou nerozdílnou, ale kdy i ti, které jmenoval pan kolega Babiš, ti z těch takzvaných demokratických stran, volili pana kolegu Ondráčka do té komise, svědomím, že post předsedy patří komunistům. A nevidíte v tom ani trošku problém, že jaksi velmi tvrdě pan Ondráček, vědom si historických souvislostí, toho, co teď o listopadu 1980 víme teď, nevyjádřil určitý distanc od svého chování? Víme po celá léta. Já vím, léta, že historie se nemá soudit ale podle toho, jistě, co víme ale teď. Víme po celá ale léta. Je divné, že těm, kteří až teď najednou tak plamenně vystupují a hovoří, tak byli naprosto v klidu, když byl členem té komise pro kontrolu BIS, což je zdaleko z toho pohledu závažnější. Mně z toho čouhá vůbec ne, to jestli pan Ondráček měl něco reflektovat nebo ne. Ale to, že se to teďka zrovna hodilo, jestli je to v boji proti prezidentovi, premiérovi nebo komkoliv, prostě se to hodilo, když nevyšel únor, nevyšly další věci, pod kterými byli lidé svoláváni na ta náměstí, no tak vyšlo tohle, toto. No, každopádně, jestli si někdo myslí, že to skončilo, neskončilo. Já jsem v úvodu to také říkal, pan Ondráček rezignoval. Kdo by se také divil, každý máme rodinu a tenhle tlak a nenávist samozřejmě je pro každého člověka nepříjemný. Pan Ondráček se skutečně z toho nepodělal, pan Ondráček odstoupil, protože byla ohrožena jeho rodina a jeho osobní. A teď nás přeruší reklamní break, omlouvám se. Tak, sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání předseda vlády České republiky, pan Andrej Babiš. Pane premiére, slyšel jste vyjádření pana Kováčika, předsedy poslaneckého klubu Komunistické strany Čech a Moravy. Kde je tedy problém? Komunisté budou mít tu komisi pro kontrolu GIBS. Pan Ondráček odstoupil přesto. Protestovalo tak říkat 30 tisíc lidí a podepsalo petici 14 tisíc lidí. Nemrzí vás trochu, že to nebylo na vaši podporu, ale proti vám? Tak ano, tak já samozřejmě jsem viděl ty demonstrace a možná vlastně moje osoba nebo hnutí, ano, tam bylo víc vidět než pan Ondráček. No, je to tak. A hodnotíte to tak, že to byla velmi podařená akce vašich politických odpůrců? To neumím říct s jistotou, ale samozřejmě tyto demonstrace byly v minulosti proti panu prezidentovi, tam jsem se taky vyskytoval, takže, ale i sami vlastně klub KSČM konstatoval, že vlastně, a vypadá to tak, že hlavně míří na mě a že ty demonstrace samozřejmě se můžou opakovat na základě vylhaných věcí, jako že jsem byl agent STB a nebyl jsem a před chvíli jsem ukazoval, že jsem se znovu odvolal a že jsem ten soud už třikrát vyhrál a vyhrál znovu, protože je to absolutně vyloučeno a já jsem tam byl veden neoprávněně a před chvíli jsem taky říkal, jak to tady bylo po revoluci, že 14 let trvalo, než se vlastně ty svazky zveřejnily. No a kolik tam bylo úprav? No 25 tisíc svazků zmizlo. Ty skuteční STBáci, kteří nás terorizovali, ty tam nejsou. No, každopádně, ta komise pro kontrolu GIBS určitě přivolala pozornost právě v těchto dnech, protože šéf té generální inspekce bezpečnosti sboru, pan Murín, se nechal slyšet, že jste na něj poměrně nevýběravě tlačil, aby odstoupil. A samozřejmě to vyvolalo pozornost a debaty o tom, že to má souvislost s Čapím hnízdem a tak dále. Proč jste to dělal? Proč jste mluvil s panem Murínem, aby odešel? No ne, tak právě o to víc jsem říkal na našem klubu, že to je další argument, nejenom teda, že pan Ondráček je symbol toho zásahu minulého režimu, ale teď je samozřejmě ten problém s GIBSem, za který já jsem odpovědný a je potřeba říct lidem, že ten GIBS to je produkt vlastně mocenského rozdělení vlivu na
policii mezi ODS a Věci veřejné. A je ten Gibbs. A to tehda řešil i pan prezident Klaus a Gibbs je tak výroba mocný, Ivana Langera. Je tak mocný, stojí to za to? Já jsem si vyhledal tedy na webových stránkách Gibbsu je poslední zpráva z roku 2015 o hospodaření a činnosti a tak. Ale já jsem si vyhledal, že to má 200 zaměstnanců, 280 zaměstnanců a za rok obvinili 100 policistů. To mi tedy nepřijde jako obrovská instituce. Stojí to za to, tenhle ten humbuk, ale který se okolo toho strhl? V lidech to vyvolává opět dojem, že jde o boj o nezávislost policie, že jde o Čapí hnízdo, že jde o demokracii. Prosím vás, ta zkrátka Gibbs a Čapí hnízdo je nesmysl, protože Čapí tak hnízdo... nedivte se. No ne, je to nesmysl, protože Čapí hnízdo je tam stížnost u státního zástupce a ten rozhodne. Jo, takže je to u státního zástupce. Nemá to nic společného, to zase nějaký novináři dali do prostoru tuhle lež. A já nemám právo hodnotit Gibbs. Já jsem jenom řekl panu Murinovi, že nemá moji důvěru, protože jsem se vyjádřil už 22. dubna 2017, kdy i rozhlas vlastně citoval, že pan Murin byl na výslechu v rámci kauzy Beretta. A to, co bylo v médiích, tak ve mně nezbuzuje vůbec důvěru. Ale co je hlavní, je to, že s Gibbsem jsou dlouhodobě nespokojní státní zástupci. I teď vlastně nejvyšší státní zástupce kritizoval Gibbs. Zpráva Gibbsu z roku 2016 byla skutečně nepřijatá, kritizována ministerstvem spravedlnosti. A já jsem vám se nelíbil postavení Gibbsu v kauze Beretta, že tam docházelo k úniku informací. To je o osobě pana Murína, ale o tom, že Gibbs nefunguje, to říkají státní zástupci. Víte? Ale já mluvím, pane Soukup, o hospodaření Gibbsu, o tom, že interní audit vlastně říká, že pravděpodobně došlo porušení zákona o veřejných zakázkách. A to konto, já jsem teda požádal ministerstvo financí, protože Gibbs nikdo nikdy nekontroloval od 1. ledna 2012, aby zkontroloval hospodaření. A já samozřejmě jsem jako ministr financí napsal několik dopisů a na vládě jsem protestoval proti tomu, aby Gibbsu byly navýšeny platy o 20%, když už tehda měli asi průměr 50 tisíc a učitele měli 23 tisíc. No ale chápejte, a co se stalo? Chápete, že lidé tomu moc nevěří, tomuhle zdůvodnění? Ne, já jsem byl přehlasován. No. Spolehlivá koalice, 8 ministrů ČSSD a pan Bělobrádek, to je 9, no. To je většina na vládě. A já jsem byl proti a naši se zdrželi. A ty peníze byly určeny na to, aby pan Murín vlastně získal... Dobře, tak mi řekněte. Ne, počkejte, získal dalších 29 příslušníků a on ty peníze použil na odměny. A odměny za rok 2017 byly 30 milionů a standard byl 13 a 2016. Pane premiére, ale takže chápejte, on ty peníze vlastně kvůli 29... použil na jiný účel, než bylo schváleno vládou. Chápejte, že kvůli 29 zaměstnancům nějaké státní instituce... Nových, dobře. No. Plus jednom předsedovi sněmovního výboru nebo sněmovní komise pro kontrolu Gibbs nebude demonstrovat 30 tisíc lidí, že vaši političtí protivníci asi vytvořili dojem, nebo lidé na základě informací, které měli, se opravdu domnívali, že jde o zápas o demokracii, že je to stěžejní zápas o nezávislost policie, demokracii, demokratické postupy, právní stát a tak dále. To si lidé v těch demonstracích mysleli, ty demonstrující, nikoliv o tom, že tam má být 29 zaměstnanců navíc, to je logické, kvůli tomu by se nikdo demonstrovat nešel. Ty lidi nedemonstrovali kvůli Gibbsu, vy to mícháte dohromady, to nemá nic společného. Ale má. Já za prvé. Gibbs a sněmovní komise pro jeho kontrolu společného tady něco má. Prosím vás, tady šlo o pana Ondráčka, který se stal symbolem zásahu. Že nejde o ohrožení demokracie, že nejde o zápas o právní stát. Ti demonstrující se to domnívají. Já nevím, kde je ohrožena demokracie, kdy jsme měli demokratické volby, měli jsme demokratickou přímou volbu prezidenta. Myslím si, že žijeme v demokracii, je svoboda slova, která bohužel občas je zneužívána na vlastně šíření nenávisti ve společnosti, místo toho, aby jsme se spojovali, aby jsme všichni byli nadšení, když Ester Ledecká vyhrála, tak všichni jsme byli super. A jinak jsme ta společnost rozdělena, je to škoda. No, protože všichni my jsme nebyli super, máme... kromě České televize. Ne, všichni jsme. Já jsem to viděl 20krát a byl jsem nadšenej.
A s kterým komentářem jste se na to koukal? Z německým nebo českým? Italštině hlavně. Italštině. Já jsem se koukal s německým, no, to bylo taky pěkný. Německo, já jsem to viděl asi 20krát. A bohužel my jsme zvorní jenom, když je Nagano a když Ester vyhrála nebo další a jinak ta společnost je rozdělena. A já jsem sliboval jako premiér, že se budu snažit nějak vlastně to spojovat, protože je plno lidí, kteří samozřejmě mě nenávidí díky tým kampaním. No a naivně v neděli jsem napsal teda, že se to v pátek nepovedlo, že to tak nebylo a za to jsem samozřejmě zase dostal. Takže v pátek jsem dostal dávku nenávistných věcí a v neděli znovu. Tak bohužel ty naši odpůrci, a dneska to bylo vidět, ty sněmovny, oni to nechtějí slyšet. Oni potřebují stále mít toho nepřítele. Ano. A co ty demokratické strany od voleb tady řeší? Jenom Čapí hnízdo, jenom Babiše, jenom teďka je zase schůze proti Okamurovi, zase je schůze proti tomu, jak vláda může vládnout, nebo ne. Tak. Nic jiného neřeší. Já bych k panu Ondráčkovi, k sněmovní komisi pro kontrolu GIBS, už další otázky neměl. Já tady mám takovou novinku. Já poprosím diváky, aby použili svoji zelenou červenou kartu. A prosím, kdo jste s odpověďmi a vysvětlením premiéra spokojen a kdo nejste? Prosím, kdo nejste, červenou kartu. Ať to pan premiér ví i diváci. No. Tak, dobře. No, tak, dobře. Tak vypadá to, že ve většině jsou lidé spokojeni. Jsou nespokojení, ale tak to bývá. No, tak. No, ale tak jako úplně, úplná výhra to není, no. Úplná výhra to není, těch červených tady bylo dost, no. Jasně, ale já rád odpovím, v čem jsem nespokojený. Tak někomu, prosím, otázku některého, kdo spokojen s odpověďmi premiéra na otázky k... Vy jste byl nespokojen nebo spokojen? Ne, tam nahoře. Tak já chci nespokojence. Tady pán je nespokojen. Prosím. Dobrý večer. Myslíte, že vláda s komunisty bude to nejlepší pro český národ? My nemáme vládu s komunisty. My jsme asi řekli, že s komunisty ve vládě nebudeme, ale my vyjednáváme s KSČM a s SPD a s ČSSD, protože jsou to jediné strany, které jsou ochotní vyjednávat. A my potřebujeme tady nějakou vládu, nějakou stabilní vládu. A my vyjednáváme jenom o programu, takže nikdy nebyla řeč, aby vládli komunisti. Pane Kováček, poslední krátké slovo ke kauze Ondráček. Já už nevím, co bych k tomu říkal. Já děkuji, že se tam pan kolega z hlediště takto ozval, protože ono jde mimo jiné i o to, jestli 28 let po převratu bude KSČM legitimizována, například už jenom tím, že se vyjednává. A ten, kdo si dovolí vyjednávat s KSČM, to je ten ďábel. Jako já jsem přesvědčen o tom, že jestliže ty volby jsou demokratické, jestli opakovaně jsou voleni komunisté, tedy jsme my komunisté voleni do poslanecké sněmovny, tak jsme legitimní stranou. A nemění na tom nic to, co si kdo myslí nebo nemyslí. Já samozřejmě nespochybňuji právo demonstrovat, projevit svůj názor, ale ještě k tomu únoru, prosím pěkně, žádný skutečně nehrozí, protože to současná úroveň parlamentní demokracie ani neumožňuje. Já děkuji všem, kdo navzdory tomu dlouhotrvajícímu tlaku komunisty volit bude, jsme tady pro vás. A jestli bude nutné, abychom podpořili vládu, aby se konečně přestali politici hádat a začali vládnout, tak to uděláme. Děkuji. Víte, no, pane premiére, to je zásadní otázka. Legitimita komunistické strany, samozřejmě, že my jsme tady... Ale legitimita se měla řešit tady, po tak, revoluci. My jsme tady konstatovali, že hlas pro KSČM má jasně, stejnou hodnotu jasně. Jako hlas pro kohokoliv jiného. Vhodně, tak, pokud by KSČM... Ti, kteří kritizují komunistickou stranu, s nimi spolupracovali od revoluce. I Klaus, i Kalousek, ano... A jsou ale, tady. Dobře, ale a jediný, pokud by kdo něco s nimi stanovi, udělal, jsme byli my, kteří jsme jim vzali hlasy. Pokud by ale stanovy komunistické strany byly protizákonné. Pokud by stanovy komunistické strany byly protizákonné. Máme tady nejvyšší soud, který tu stranu může zrušit. Soud ji nezrušil. Demokracii, vždy tam bude asi shodneme se na tom, a budou tam kandidáti. Že nominace pana Ondráčka byla do určité míry neobratnost a prostě byla využita jako symbol odporu vůči uvozovkách nedemokratickým my jsme byli silám, proti, od samého začátku jsme říkali KSČM, prosím vás, dejte nám jiného kandidáta. Což jsou komunisté, což je SPD a já jsem říkal, že
rozdělování na demokratické a nedemokratické tak nějak patří politickému koloritu v České republice. Všechny strany zvolili Ondráčka do komise GIBS. Všichni. A teď pojďme, před chvíli jsem to četl. Pojďme k sestavování vlády, tedy k jednáním o důvěře vládě v kontextu těchto událostí. Nemyslíte si, že ten odpor, ta aktivita vašich odpůrců je prostě logická? Já tu otázku zopakuji. Je prostě logická, protože vidí, že nejste úspěšný ve vyjednávání podpory. Že takřeba půl roku po volbách podporu pro svoji vládu nemáte. Jsem vám to počítal jednou. Já vím. Není to půl roku. No, necelé tři měsíce. No, jo? To mi asi neříkejte. No, tak 13. prosince, od druhého, dneska jsme 6. března. Neříkejte mi, že já jsem byl tak napřed. Od toho, kdy byly v neděli vyhlášeny výsledky voleb, nebo v sobotu, tak samozřejmě každý počítá potenciální koalice. To je logické. To není fér. No nevím. No není to fér. No dobře. Ta vláda 2014 vznikla 29. ledna 2014 například. Musíte uznat. Musíte uznat, že vaši političtí odpůrci logicky tuhle situaci se snaží využít pro sebe. Samozřejmě. To je logické. Samozřejmě, no. Nemělo by to znamenat, že byste měli trochu přidat? No tak my se snažíme, ale po dnešním dní nevím, jestli komunisti s námi budou ještě mluvit a čekáme na ČSSD. A tohle to se bude opakovat, to se bude opakovat. No. Bude inaugurace prezidenta, opět budou samozřejmě logicky nějaké protesty. A to se bude opakovat, to se bude logicky stupňovat. Víte, když se boxuje, tak se boxuje, když se doboxuje, tak většinou ta chuť bojovat by měli akceptovat výsledek svobodných parlamentních voleb. Tak ale zase jim musíte nechat právo se snažit vás nepodpořit a využít všechny legální prostředky, abyste neuspěl. Samozřejmě. To je otázka, je jestli v minulosti využili všechny legální, ale to nechci rozebírat. Myslíte si, že tady ta vaše strategie, budu mít menšinovou vládu, jednobarevnou vládu a nějakým způsobem si obstarám podporu, ať už ČSSD, ať už komunistické strany, někde ji seženu, podporu pro důvěru a budu držet jaksi urputně tu strategii menšinové vlády, že to je správně? Ta strategie byla rychle sestavit vládu. Jsem přesvědčil pana prezidenta, aby nás jmenoval 13. prosince, aby 14. prosince jsem letěl do Bruselu a konečně na předsedy vlád promluvil. My jsme měli premiéra, který nemluvil ani nic. Pane premiére. Česky mluvil, ale... Pane premiére. Ale, jo. Pane premiére. Ale ne, vy přeci logicky... A proto jsme pospíchali, jinak by ještě tady byla vláda v demisi. A vy jste na úvod vlastně říkal, že my nefungujeme, ale my přece projednáváme všechny návrhy zákonů, všech politických stran. Počkejte, a ty přecházejí přes vládu a jdou do parlamentu a tam si schvaluje. Nezlobte se, ale tak to přeci není. A jak to je? Vláda vládne, může rozhodovat jako vláda. Ano. Ale pokud nemáte vyjednanou podporu ve sněmovně, ale my logicky většinu, tak vám žádný zákon neprojde. A za těch 5 měsíců od voleb vám prošel jenom jeden zákon o státním rozpočtu. Ne, tak to není pravda. Jako. No ne. To je... Pane premiére. Za prvé, pokud chcete... prvních zákonů přece jsou jenom ve druhém čtení. Jako my jsme všechny zákony, které tam byly, vlastně jako nová sněmovna zrušila, když je to nelogické, ale je to tak. Takže jsme začali odznovu a teďka už je plno zákonů ve druhém čtení a schvaluje se. Pokud bychom stále neřešili ve sněmovně Okamuru, Ondráčka, Babiše, no tak bychom schvalovali jako podstatně rychleji. Takže si trváte na tom, že menšinová vláda s podporou ad hoc, protože do programového prohlášení, napíšete nějaké priority, projde. Jak to myslíte? No tak vy jim říkáte, že budete vládnout sám a každý do programového prohlášení napíšete některé priority z těch stran a tak si to tak jako... Ne. My jasně jsme si řekli a ČSSD řekla, že chce být ve vládě. No a vy jste řekli, že tam nechcete. Ne. Já říkám, že ideální stav by bylo menšinová vláda, ale samozřejmě budeme jednat o té vládě, ale teďka se bavíme o programu. Jo, já jsem to, že jsem byste to řekl, byl první po listopadu. Prosím? To byste byl první po listopadu. ČSSD. ČSSD. Ne, první, který dokázal si vyjednat podporu pro menšinovou vládu, aniž by musel jaksi vzít koaličního partnera. To byste byl úplně první. Ne. My jsme tady měli. Ne. Tady byla ideální vláda, i když to byla teda zrada na voličích, a to byla vláda prezidenta Zemana. To byla jednobarevná vláda za opoziční smlouvy. No, to byla jednobarevná menšinová vláda de facto, tohleto, prosím. No ale vám se ta situace, vy teď nechcete opoziční smlouvu, tehdejší situace byla jiná. Vy chcete takovou jako trochu opoziční smlouvu, že? Že si to... My znovu opakuji, že my vyjednáváme se všema a...
teď vlastně příští týden znovu budeme jednat s ČSSD. Máme na stole vlastně představu jejich asi 10 programových bodů, které budeme podrobně projednávat. A když se domluvíme na programu, tak předpokládám, že budeme mluvit i o účasti ve vládě. No to, ale hlejte, a to ČSSD, já vám do toho nechci mluvit, jo, ale já jsem viděl Twitter pana Sobotky, který děkoval těm demonstrujícím, že přišli na tu demonstraci proti vám. Myslíte si, že to je jako reálný s nima nějak? Já nevím, tak já to je vlastně problém pana Hamáčka a pana Zimoli, který vlastně oni mají potom ten sjezd znovu 7. dubna a vlastně tam budou hlasovat a potom asi bude referendum, takže předpokládám, že to potrvá. Ten sjezd je dobrý, akorát ten poslanecký klub nějaký asi neposlechne, že jo? No tak ale to je jejich problém, to já nemůžu jako řešit. Oni by se měli postarat o pana premiéra, asi nechce být, nevím, možná mu to vyhovuje, že je řadový poslanec, ale já si myslím, že bývalý premiér by měl být někde. A vy jste ale řekl, že ten Sobotka, bývalý premiér, že pokračuje ve svých destruktivních nápadech, jestli jsem to dobře četl na internetu. Koho máte radši, Kalouska nebo Sobotku? Tak Kalousek je symbol korupce. Jo? Dneska zase lhal a vykládal nám tu pohádku, jak ho tam vlastně ten Ondráček mlátil v podchodě někde. A v podstatě pan Sobotka se tvářil strašně, jakože jak je hodný, ale on způsobil větší miliardové škody než ten Kalousek. Ten si sice asi něco tam bokem, asi podle ty knížky, jak to tam čteme, ale pan Sobotka má za sebou věci, vlastně špatné půjčování peněz, to nás stalo asi 14 miliard, tam poslal 11 miliard tak za ekologii do škody Plzeň, ne, a OKD, tam jsme přišli a hlavně o ty byty, ty horníci chudáci, takže on způsobil podstatně víc škody než pan Kalousek. To je asi možné, my jsme se panu Sobotkovi OKD věnovali v jiném pořadu. Kauzy. Ale to nicméně je privatizace Škoda Plzeň, která my jsme dostali jako stát 400 milionů a teďka to koupil jeden finančník za 10 miliard a další věci, tam je toho strašně moc. Arbitráž. My jsme se tomu i věnovali, ty diváci televize Barrandov to ví, akorát víte, ono se to tak řekne a pak se stejně nic nestane. No tak protože se řeší věci, které vlastně zajímají ty demokratické. Já se vás snažím poslední otázku k tomu sestavování vlády. Víte, já vás trochu varuji, ty sociální sítě jsou docela mocné. Vaši političtí konkurenti, myslím, k mobilizaci lidí, oni nedokáží ty sociální sítě změnit názor někoho, ale mobilizovat lidi stejného názoru umí docela slušně. To si zažili v arabských státech, na Ukrajině, teď to evidentně trošku zažíváme tady. To je jedna věc. Ty vaši političtí odpůrci to docela dobře pochopili. A pokud ta důvěra nebude a vláda nebude mít důvěru, parlament nebude fungovat, tak se tyhle akce budou stupňovat, víte. A na druhou stranu, vláda si může vládnout, ale zásadní reformy bez změny zákonů neuděláte. A to můžete tedy makat, jak chcete. Ale vždyť my prosadíme ty zákony ve sněmovně. No ale jak, když nemáte důvěru? Jakže ne? Jako, můžeme prosadit jako i bez důvěry zákony, proč bychom nemohli? Co to má společného, když se ve sněmovně se hlasuje o zákonech. No protože 200 poslanců, když nevemete sociální demokracii, já vím, ale když nevemete sociální, projednávají zákony, protože není důvěra vládě. Já nejsem Mirek Dušín. Když nedáte sociální demokracii ministerstvo, tak vám nic nepodpoří. No tak to jsem zvědav, že nebude hlasovat sociální demokracie, když chceme navyšovat důchody o 918 korun měsíčně, to znamená 11 000 ročně, a ještě tím důchodcům nad 85 let 1000 korun měsíčně, to je 12 000 měsíčně, za to nebude hlasovat sociální demokracie? No to se na ně těšíme teda. Jo? To je blbost. No, ale kde se ve vás vzala taková péče o seniory? Asi mám střed zájmu, já jsem důchodce, 2. listopadu jsem se dozvěděl z Blesku, že jsem taky důchodce. Protože průměrný důchod je kolik? 12 240 korun. No a platy jdou nahoru a my potřebujeme, aby ty důchodci, no tak když si zaplatí tam Bakalův byt v Karvine, tak 7 000 je pryč, léky a tak dále, péči a co mu zůstane teda tomu důchodci? Ne, my se musíme o ně postarat. My chceme v 2020 mít průměrný důchod 15 000. Pane premiére, u vás. Takže já chceme udělat konečně tu důchodovou reformu. A když se mi ptají, a odkud budeme tě peníze? No z privatizačního účtu. Tam je 21 miliard. Vždycky peníze z privatizačního účtu šly na důchody.
Akorát my máme zákon. Ale já jsem mluvil s prezidentem majetku, republiky. To zablokoval. Já jsem mluvil s prezidentem republiky. To zvýšení důchodu o těch 425 korun ne, pro každého důchodce příští rok. Ne, o 1000 to je 320. No. A ještě z té valorizaci, která je 598, takže všichni dostanou 540 měsíčně, všichni stejně. A plus je tam ta valorizace do 918 a plus ještě ty nad 85 let dostanou 1000 měsíčně. No, takže to je balík peněz. Máte pravdu. Ale já jsem mluvil s prezidentem republiky a ten tedy čerpání toho privatizačního účtu na to, to se mu moc nelíbilo. A proč se mu to nelíbí? No, protože říká, že ten stát si na to má vydělat, aby to mohlo fungovat pořád. Když ten privatizační účet použijete, tak tomu už pak nic není. Máme ještě privatizační účet Fondu národního majetku, který zanikl někdy v roku 2000, že to je nesmysl, někdo zapomněl to zrušit. Ano, takže ten privatizační účet vždycky byl na to, aby šly peníze na důchody z dividend státních firem. Tak, sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání. Prosím. Dnes do studia Areny Jaromíra Soukupa přijal pozvání předseda vlády České republiky, pan Andrej Babiš. Pane premiére, já bych rád dokončil blok otázek k vyjednávání důvěry vládě. Logicky se ptám na SPD, ODS a ČSSD, protože na názor komunistů se zeptáme pana Kováčika přímo. To SPD, vy říkáte, že s nimi nechcete. A ten zásadní spor má být v zákonu o referendu. Oni chtějí referendum bezbřehé. Nechceme, aby jsme do vlády, ale vyjednáváme o eventuální toleranci na základě programu, ale tam jsme se zasekli v tom referendu. V tom referendu. Ten spor tam trvá, je nezlomitelný. Tam to nejde. To tam není možné, aby my jsme tady dělali referendum. Protože by to referendum, které chtějí oni, mohlo směřovat k vystoupení Evropské unie, což by pro vás byla úplná katastrofa. No ne, pro všechny tady to by byl ČSSD. Velký problém, vidíme to ve Velké Británii. Velmi krátce, ČSSD. Oni říkají, že jste jim trochu vykradli program, pan Hamáček. A že se tak levně nedají, že nějaký náměstci je moc nezajímají. Vykradli program, já si to nemyslím, že jsme vykradli program. Já jsem samozřejmě, my máme v programu navyšování důchodu, důchodovou reformu. Teďka vlastně připravujeme slevu na železnici pro seniory a pro mladé do 26 let. No a zjistili jsme, že vlastně ta železnice jezdí jenom do 1625 obcí, no takže by to asi moc nepomohlo, no tak přemýšlíme teďka o autobusech, no takže to počítáme a víceméně s tím přijdeme s nějakou atraktivní slevou i pro důchodce, i pro mladé, protože si myslíme, že to je dost peněz pro ně a to je samozřejmě v kompetenci vlády. Vaše preferovaná varianta od začátku, ODS a ANO, pořád je to mrtvá věc. Preferovaná varianta. Vy jste říkal, že jste si programově nejblíže, no tak. Tak ne, my jsme si programově blízké se STANem, i s Piráty, i s ČSSD, vlastně se všema, no. Jde o to, aby někdo ten program potom udělal té vládě, no. No dobře, takže, dobře. Já mám teď... Ale my jsme jenom konstatovali po volbách, vlastně 24. října jsem řekl, že z ODS máme 103, a mohli jsme udělat tu sněmovnu, ale oni a priori nechtěli. Dobře. Názor komunistické strany Čech a Moravy na důvěru vládě. Nebudu spekulovat, protože jste tady, tak nám to řekněte. Podpoříte pana premiéra a hnutí ANO? Já si budu muset dávat pozor, co tady v televizi Barrandov řeknu, protože si pamatujete, když jsem tady byl naposledy k problematice exekucí, mimo jiné k exekucí na dluhy na nezaplacené jízdné, tak jsem tady řekl, konec konců bude lepší tak, jak to my navrhujeme, aby byla veřejná doprava zdarma. A ejhle, hnutí ANO už to má v programu, takže... Ale teď konce, jestli jste pečlivě poslouchala pana premiéra, on říkal, vyjednáváme o slevách. Já jsem na to chtěl hned reagovat. No, pane premiére, vy jste říkal zdarma. Pečlivě jsem poslouchal. Vy jste říkal zdarma a teď jste říkal slevách. Pečlivě jsem poslouchal, ale ano, ale my jsme... Pan premiér byl ministrem financí, byl známým harpagonem, takže zdarma to určitě nedá, ale slevu dá. A 3% sleva aspoň. Zase jsem vybral 375 miliard daní navíc, když jsem byl. Proto jsme jedni z nejlepších v Evropě ve veřejných rozpočtech a nejméně zadlužení. Jsme v situaci, kdy musíme hodně zvažovat. Konec konců my jsme strana demokratická, naše veškerá rozhodnutí se řídí usnesením,
stranického orgánu, ať už od nejširšího tedy od sjezdu až po výkonný výbor, kompetence výkonného výboru v projednávání těch otázek spojených s vyjednáváním a prací vyjednávacích týmů je obecně známá. My si samozřejmě ten postup necháme opět dopodrobna projednat příští pátek na výkonném výboru a pak vám řekneme, jestli budeme nebo nebudeme dál, protože slyšíme silné už, jak to dopadne. Po té, co se stalo pátek úst pana premiéra v průběhu víkendu, tak nám někteří naši horkokrevnější soudruzi radí, prosím vás pěkně, běžte do toho pryč, nestojí to za to. No a jiní zase říkají, víte, ale máme tu zodpovědnost vůči občanům, musíme tedy se k tomu postavit vážně. Já si myslím, že ten týden na to, aby schladly všechny emoce, ať z té či oné polohy názorového spektra, bude akorát. Podle mého soudu, a teď je to můj, čistě můj soud, už jsem to tady dneska řekl, bude-li zapotřebí, abychom posloužili v uvozovkách zájmům občanů, abychom ukončili tu éru neustálého hádání a dohadování a začalo se tady smysluplně vládnout, pracovat, tak když nebude zbyti, tak tu toleranci té vládě dáme, ale říkám, je to podmíněno demokratickým rozhodnutím. Ale my máme pana Kováčika. Pane redaktore, pravicový program, takže chceme znižovat daně, chceme digitalizovat, méně byrokracie, méně státu, investice. No to oni vědí a přesto jsou připraveni vám ale vás to není jejich program, to ale napravo. My nepůjdeme do vlády. Proto do té vlády s nimi nejdeme. No a to je program, který je napravo. My říkáme, že jsme tady pro všechny. A já vím, že to politologie rozčiluje. Ale postupně ale mě to naštvete každého, podívejte. Ne. Pan Kováčik řekl, že by vás případně podpořil a vy hned řeknete, že ho nechcete. No. Ne, já to neříkám, my jsme nikdy nejednali s nimi o vládě. Jo? A já jen opakuji, že to není jako populistické. Kdyby byl populista, tak nikdy neudělám EET a ODS nemá 11, ale 6. Dobře, ale jo, děláme věci pro lidi, teďka jezdíme do regionu, na místa, kde je potřeba investovat, ty obchvaty, ano, všude, kde vlastně lidi každodenně vidí problémy a my chceme udělat takový mega investiční plán pro naši zemi, kde to bude o stovkách miliard a potom si to všechno dáme na stůl a budeme se na to dívat, jaké jsou priority. Pane premiére, já jsem včera četl, že 70% lidí, myslím, že to byl průzkum CVVM, 70% lidí si myslí, že by jste měl dostat prostor pro vyjednávání o důvěře vládě do 6 měsíců. Od 13. prosince. No tak od 13. prosince. Tak. Dobře, tak to je 13. Já mám 6. teď dotaz tady k lidem ve studiu. Já vím, máte zelenou a červenou kartu. Myslíte si, že už to stačilo a že by pan Babiš měl pohnout s jednáním o důvěře vládě a už tolik nelavírovat? Pokud si to myslíte, zelená. Pokud si myslíte, že by měl dostat prostor delší, tak červená. No ale teď je to jasné. Vidíte, lidé říkají, že máte pohnout, pane premiére. Jo, tak já makám od rána do večera, tak já nevím, my jsme... No makat můžete, jak chcete, ale když nemáte důvěru v parlamentu, no tak toho moc neuděláte, no. A začínali jsme v pondělí 6.45 v Kroměřížské nemocnici, tak, kde bojujeme o magnetickou rezonanci tak dále, takže... Pan Kováčik, to nejsou nějaké marketingové výjezdy, to jsou věci, které skutečně chceme řešit. Jestli můžu, to je samozřejmě od vás skoro povinné, když jste pouze v demisi. Protože já nerozlišuji vládu demisi a bez demise ty úkoly jsou a je třeba je plnit, ale já bych poprosil, abychom při tom vyjednávání také zkusili být i konzistentní, jestli je skutečně zájem, aby byla vláda tak, jak řekli členové hnutí ANO v referendu vnitrostranickém, které jste měli, nebo jestli spíše stojíte s tím pravicovým programem a pravicovým přístupem o 103, čili podporu ODS. Řekněte to, ať se zbytečně nenatahujeme třeba za týden na tom výkonném výboru. Slyšíte ten podtext? Jo, jo. Že to taky nebude na furt? Ta podpora KSČM? Já tomu rozumím, ale my znovu opaku vyjednáváme s těma, který chtějí vyjednávat. A zatím je to jenom KSČM a SPD o programu a ČSSD říkala taky o vládě, ale teď o programu. A čekáme, no a ostatní nechtějí, protože mají a v téhle situaci, nějaké pane argumenty, premiére, aby s námi nejednali. Přitom máme podobné programy. Já jsem si myslel, že tady jsou nové strany, jako Piráti a Stan není úplně nový, tak to je vlastně pan Gazdík, to je vlastně takovej malej Kalousek. Takový malej Kalousek a máme podobný program, ne? I Piráti chtějí digitalizaci a IT, ale oni nechtějí, oni jenom kritizují
A to je nám líto samozřejmě. A to je to jejich právo. Tak prosím, ale vlády nechtějí. To, jasně, ale tak proč kandidovali, aby byli v opozici? Tak všichni jsou v opozici. Tak mimo jiné, viděl jste poslední průzkum CVVM, kdy Piráti jsou druzí, přeskočili ODS, jo, tak jo. Asi tahle ta taktika mlčet jim vychází. Oni nemlčí, oni občas něco řeknou, ale jenom kritizují, ale... No, ale vychází jim to. Preference, lidé to oceňují, ty preference stoupají ke 13%, no tak to je docela slušný. Já jim to přeju, no. Pane premiére, poslední slovo k jednání o důvěře. Chcete mít poslední slovo, pane Kováčiku? Já samozřejmě rád mívám poslední slovo. Ale pak zeptám jenom... se, aby to poslední slovo měl pan premiér. Nebo zeptat se na pana premiéra. Jestli pak, pane premiére... Tak vám totiž vemu mikrofon a už máte smůlu. Jestli pak, pane premiére, podpoříte naši snahu o to, abychom projednávali ve sněmovně mimo jiné také ony privatizační zločiny z éry vládnutí ODS a ostatních pravicových stran. Ale samozřejmě. OKD, Škoda. My to určitě podpoříme, aspoň já teďka mluvím za sebe, aby si lidi zase vzpomněli, co se tady stalo nejenom před revolucí, ale i po revoluci. Jo? A je velká škoda, že jsme neměli tu vizi a už jsme mohli mít dávno i ty dálnice, i ty rychlovlaky a mohli jsme být tam, kde jsme byli za první republiky, 1908 na 38, ale jsme na špičce Evropy a my se tam musíme vrátit, protože naše země na to má, hlavně ty lidi, kteří tady žijí, jsou strašně šikovní, akorát do ty politiky se moc nehrnou. No. Dobře, děkuji. Pane premiére, pojďme k fungování vlády. Vláda hnutí ANO 2011. Vy jste sám zmínil vaše spanilé jízdy po regionech, to je určité novum. Vláda zasedá v regionech. Nezasedá. To byl model pana Sobotky, bylo, že jsme vyjeli někde. Jeli do Kroměříže. Zasedali jsme normálně, potom byla cestovka, jeli jsme domů. Jo? A ne, my jsme byli ve Zlíně, i ve Vsetíně, i v Otrokovicích, i nevím, kde všude jsme, no my jsme byli asi na 15 jako vláda místech. Nezasedá, to ne, ale když jdete všichni dohromady, tak ale to je asi vládnete. Ne, to je poprvé, co vláda skutečně jde na kraj jednat, to ne, že chodili vlastně hejtmani na vládu dvakrát do roka, chtěli peníze a to bylo všechno, ale teď řešíme ty problémy na místě. Obchvat Zlín, Otrokovice, nevím, to velké kino, které je zavřené už 2 roky, ne? Primátor už by mohl s tím něco udělat, říká, že památka. A kde? Ve Zlíně. No, to je největší kino vlastně na světě, to je památka po Baťovi, takže ty nemocnice v Kroměříži chtějí nový pavilon za 500, ve Zlíně za 4 miliardy novou nemocnici, ano, takže domovy seniorů, ano, mají nejmenší průměrný plat učitele ve Zlíně, jo, a v Liberci je nejvyšší a chtěli bychom to asi vyrovnat a to nás bude stát 10 miliard, takže my chodíme a píšeme si ty investice. A potom samozřejmě vyzvali jsme všechny kraje teďka, aby nám řekli... No víte, protože... co se stane, ale když pojedete jezdit po těch regionech a budete sčítat ty investice, no. Tak to dojdete třeba k číslu 15 bilionů. No tak to je jasné, že na vás každý vybalí tu 500, a proč tu 300. Ne? Měli bychom zmapovat, když ty nejmenší obce... No. Mají jasné investiční plány, tak musíme to zmapovat a podle toho připravit ty programy a hlavně ty fondy, protože my chceme tým obcím a městům pomoci. Ano, nestaví se byty. Ano, máme taky projekt na rodinu, aby ta porodnost nebyla 1,6, ale 2,1. Co vám na tohle říká protože ministrině financí? Ministrině financí? No, to sčítání těch požadavků. No ještě jsme to nesečetli, ale ona si to píše, no. Bude mít radost. No, tak ale jako když investujete, no tak máte velký výdaj a my potřebujeme dokončit hlavně ty obchvaty. Ne, taky mám seznam všude, kde nás blokují děti země. D1, Frýdek Místek, Přerov, Břeclav obchvat, já Havličku Brod. Máme 130 miliard 450 km obchvatu. A tam si ty lidi vzpomenou na ty politiky, že vlastně mají problém se dostat do práce, do školy a tak dále. Takže to jsou věci, které dostupnost... V minulém době jste udělali 11 km dálnic. Magnetické rezonance, že čekají 3 měsíce. No ale ty obchvaty, no ale jediné, co jsem tady z dopravy zaslechl směrem k občanům, je to, že chcete stavět. No. Hodně dálnic a pak teda konkrétně, že nám zdražíte dálniční známky. To je nějaká dezinformace. Já jsem to na 2000, v České televize, není to tak. Není to, to je nějaký záměr. Vy jste mi zakázal mluvit o České televize. Myslíte, že Česká televize pustila fake news, jo? Hned jsem volal Ťokovi, že co to je, proč mluví o roku 2020, když v podstatě nevím, co to je za návrh, ale určitě nechceme zdražovat. Dobře.
pane premiére, vašim ministrům zhruba končí tříměsíční období hájení, říká se 100 dnů. To můžeme se věnovat chvilku jejich hodnocení? Ne, nemůžem. No, protože, no víte, někteří z nich jsou úplně neviditelní. Upřímně řečeno, z mého pohledu osoby dají vidět Karla Šlechtová, Dan Ťok, pan Pelikán, možná paní Schillerová a občas pan Brabec a jinak nějak nic o nich nevíme. A to pracují tak dobře, že do nich média nemůžou šít nebo prostě nedělají nic. Někteří jsou noví a nejsou zvyklí jako prodávat tu svoji práci, ne? Například pan Mílek. Ne, nebo, tak ten pan Mílek řekl, že chce regulovat marže těch obchodníků, aby prý neprodávali pod náklady. To je jediné, co jsem tady zaslechl. Akorát nevím, jak to chce technicky udělat. Určitě boje Brusel za zastropování a samozřejmě má projekty na potravinovou sebestačnost, protože tady jsme si řekli, teda ne my, ale po revoluci, že si všechno dovezem a potom, když stálo máslo, už nevím kolik, 60, tak všichni byli jako překvapeni. Takže ta potravinová sebestačnost, voda, to je samozřejmě velice důležité. Můžu se zeptat, co ministr kultury? To je pan ministr kultury, který řekl na začátku tohle. No. Jeho prioritou pro něj by mělo být přesvědčit veřejnosti politiky, že kultura je základem společnosti, že v kultuře se zrcadlí nejen historie, ale je důležitá i pro budoucnost společnosti. Samozřejmě. A teď podle mě se do tohohle ta nějak tak jako zabrousil, že se z toho nevybrousil, by jsem vůbec o něm neslyšel. Ne, tak my komunikujeme, máme na stole, on tam má vlastně investice asi 8,5 miliardy schválené a má na stole vlastně celý seznam památek za 21 miliard. A my potřebujeme vlastně obnovit ty naše památky, ty Císařské lázně a Moravský Krumlov, mě měla být ta slovanská epopeja a teďka někde v Praze zrolovaná, ani nevím kde, a Invalidovnu a tak dále. Těch památek, a my potřebujeme cestovní ruch, my jsme šestá. Ale já jsem přečetl ty priority. Tady je vlastně strašně moc turistů k nám chodí a my je potřebujeme dostat z toho Karlova mostu a Českého Krumlova i jinde. No ne, budeme investovat i do té kultury zásadně. Jo. A samozřejmě podpoříme i mě zajímá pan Pelikán. Protože ten se vždycky naštve kvůli něčemu a řekne, že podá demisi. Takže mně přijde tak většinou, že je v takový dvojitý demisi. Teď se zase naštval kvůli SPD a říkal, že teda podá demisi v demisi nebo co. Že jako to... Pan Pelikán řeší ty exekuce a to odlužení. Ano, je tady projekt, tady je nevím kolik, téměř milion exekucí a ty lidi vlastně jsou mimo systém, oni vlastně ani oficiálně nemůžou mít příjem, protože o všechno by přišli, takže my, je ten projekt teďka ve sněmovně, kde v rámci nějakého časové úseku 7 let, vlastně ty lidi za určitých podmínek, když budou splácet ten dluh do nějaké výše, tak by mohli vlastně se vrátit normálně do života a mít oficiální příjem. Dobře. Pan Plaga, ministr školství, na začátku řekl, že jeho prioritou má být zvyšování platů učitelů a prověření inkluze. Ano. A jak to dopadlo? No, ta inkluze je velký problém, my jsme to řešili ve Zlíně včera. Protože teď jsem četl, že ty učitelky, teda ty prodavačky v Lidlu, budou mít teď vyšší plat než učitelé. Ne, učitelé už mají průměrný plat, je trošku vyšší, ale ten nástupní plat učitelů je pravda, průměrný plat, pokud vím, ve středním školství 26 tisíc, ve středním základním školství 24 tisíc. Je pravda, že ten nástupní plat je nižší a my samozřejmě máme v plánu... A ta prodavačka v Lidlu má 28. Ne, my máme v plánu se dostat někde 21 někde na 50 tisíc. Jo. No, protože vlastně musíme motivovat ty učitele a hlavně musíme začít od vysokých škol, tam musíme motivovat ty pedagogy a taky lékaři nám chybí. Ano, takže ten stát nikdy neřešil ty profese, které tady chybí, sestry, pedagogové a hlavně musí být jako ty učitele motivovány. Co říkáte na změnu na místě náčelníka generálního štábu, na volbu generála Opaty, jak rozhodla nebo předloží vládě a pak prezidentovi? Paní ministryně Šlechtová. Vládě to nebylo, paní ministryně o tom jednala s panem prezidentem a tam myslím, že to bylo v plánu, že pan Bečvář, on už jednou to měl prodlouženo, tak teďka vlastně se počítalo, že myslím, že koncem května nebo června skončí. No. To jo, ale to bylo v plánu. Nový náčelník generálního štábu, jste s ním spokojen? Já jsem ho viděl jednou, má dobrou pověst. A tam myslím, je taková... Já myslím, že je to dobrá volba. Tam je taková... Ale to je kompetence paní ministryně, já do toho... Ona mě informovala, ale na vládě to ještě nebylo.
Tam je to, podle mě je to napsáno v zákoně tak, že vláda navrhne prezidentovi, ten jmenuje a musí tam být ještě vyjádření příslušného výboru poslanecké sněmovny. To nevím, já myslím, že ministr to navrhuje. Ale to nevím. No, já teda taky ne, tak teď. Tak v každém případě to bude schvalovat vláda. Pan ministr zdravotnictví Vojtěch, ten vletěl jako uragán, začal dělat razantně personální změny, vyjádřil se k tomu, myslím, vyměnil šéfku nemocnice na Bulovce, fakultní nemocnice na Bulovce, fakultní nemocnice v Ostravě. Nyní se vyjádřil, že chce razantně odpolitizovat Všeobecnou zdravotní pojišťovnu. Je to jeden z nejaktivnějších ministrů a v tom výčtu těch, o kterých je slyšet, jsem na ně zapomněl, neoprávně, možná je o něm slyšet nejvíce. Jste s ním spokojen? Určitě. My jsme protikorupční hnutí. Proto jsme vznikli. A pokud si přečtete zprávu Evropské komise o korupci ve zdravotnictví Evropské unie, tak tam je jasně napsáno, kdo vlastně to zdravotnictví tady ovládá. Jo, já jsem si myslel, že s nástupem ČSSD ta nadvláda tohoto člověka z ODS končí. A samozřejmě, já nechci o tom mluvit. A nevím, samozřejmě který, to naše zdravotnictví není transparentní. Tak říkáte, že tam je korupce, a to je člověk z ODS a o tom psali v Evropské komisi a naše zdravotnictví není efektivní a my musíme vlastně zavést postupy. V Německu nakupuje dohromady 90 nemocnic, jo? Ve Francii 150. Ano? A ty nemocnice, které jsou pod ministrem, nikdo nikdy neřídil. Ano, je tam potřeba investice. Máme na stole 8,5 miliardy investic. Strašně, například v Brně chceme investovat 9 miliardy do porodnic. Mává nová porodnice break. Chybí. Budeme pokračovat po reklamním breaku. Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání premiér České republiky, pan Andrej Babiš. Pane premiére, než nás přerušila poslední reklamní přestávka, já jsem se snažil nadhazovat jména ministrů a snažil jsem se nějaké hodnotit společně s vámi. Skončili jsme u ministra zdravotnictví, který je tedy jeden z nejviditelnějších členů vašeho kabinetu. Asi i nejodvážnější a nejostřejší, zdá se. Jste naznačil, že to zdravotnictví ovládá nějaký člověk z ODS a já jsem se snažil zjistit, kdo. To jsem řekl, ale on nastoupil a měl na stole problém e-receptu, který ten projekt se nepovedl, takže tam vlastně prosadil nějaké odložení ty povinnosti. No a samozřejmě potom je to řízení těch fakultních nemocnic a ten plán je takzvané DRG, to znamená, že v roku 2020 bychom chtěli, aby vlastně se vědělo přesně za stejnou operaci, kolik dostává peněz fakultní nemocnice a potom nemocnice nějaké menší a ještě menší, asi tři kategorie. V nákupech nemocnic je opravdu taková korupce, jak se tradovalo? V nákupech léků, zdravotnických potřeb, tak přístrojů a tak dále. Napsali to v Bruselu, ale jsme za to kritizováni od OECD, Světovou zdravotnickou organizací. A nejsou tam ty postupy, že vlastně, že se ty nemocnice združují. Teďka v některých krajích to dělají. No a my hlavně chceme investovat. To znamená, my už máme jasno v těch fakultkách, kolik je to investic, 8,5 miliardy. A teďka vyzveme vlastně ve Zlíně, už to vím, kolik tam potřebujou dlouhodobě. A ostatní kraje taky, aby nám napsali, jaké mají investiční záměry. A potom samozřejmě i starostové. A potom si to dáme na stůl a vytvoříme nějaký program dotační. Je někdo, kdo vás zklamal? Ne, pane redaktore, my jsme v pohodě. Zeptat se musím. My jsme v demisi a menšinoví, tak jsme spokojeni. Někteří jsou, ale dvojnásobné demisi, budiš. Pane předsedo, prosím o krátké hodnocení vlády, fungování vlády, ano, 2001, současné vlády, nikoli jednání o důvěře. Na to, že jsou v demisi a v nedůvěře, pardon, bez důvěry, tak se pouštějí někdy odvážně na ten čílet a teď mám na mysli ono čištění personální, ale to se snad nějak i vysvětlí, možná kdyby se to více vysvětlovalo. Jinak moc příležitosti nedostávají, protože zatím se v té sněmovně více dohadují. Ale jestli v tom zdravotnictví měli ty výměny zabránit korupci, tak je to ale v pořádku. Jistě, já to nespochybně, jenom říkám, že by se to možná mělo lépe vysvětlit, aby to i veřejnost lépe pochopila, nebo alespoň my, méně chápaví třeba. Co se týká těch záležitosti ostatních
my upřednostňujeme, aby to mělo opravdu nejméně 101 hlasů, aby to byla vláda v důvěře, bude mít i větší důvěru veřejnosti. Já bych se z tohohle chtěl vybrousit, jenom to fungování té vlády. Toto fungování, které je takové, řekněme, jenom po povrchu, oni nemají šanci se více do toho zabrousit, tak aby bylo rychle ukončeno, pokud možno v řádu týdnů, aby to byla vláda s plnohodnotnou důvěrou. Potom teprve budeme hodnotit jinak. Já teda si myslím, že je to tak slabá trojka teda. No. Slabá trojka, no ale víte co, já teda se přiznám, pane premiére, že bych omlouvám, s vámi... Já se omlouvám, ale to není po povrchu, já nevím, co je po povrchu. Já bych tady s váma neměnil. Vy jste tady ze sebe vysypal spousty čísel a znalosti jednotlivých rezortů. A teď ještě poslouchat ten tlak, no, ale asi ty personální změny my děláme na základě našich dlouhodobých poznatků. Česká pošta, víte, to jsem dlouhodobě kritizoval. A pokud pošťačka bere 14 tisíc, chudinka, ještě lidi nadávají, protože ten balík chodí pozdě a ten řidič 19 tisíc, no tak samozřejmě potom je nenormálně, ta firma je v rozkladu, protože je velká konkurence a to vedení tam vlastně nic neudělalo a já jsem to dlouhodobě kritizoval. A proto já jsem chtěl závěrečnou otázku, pane premiére. Děláme to transparentně. Na každé místo bude výběrové řízení transparentně. A například KSČM tam má zástupce v dozorčí radě a určitě si myslím, že bude souhlasit s tím krokem, který jsme udělali. Znáte ten citát? Kdybych to byl věděl, tak by jsem sem nechodil. Jo. Kdybyste to byl věděl, nelez, kolik to bude práce a kolik to bude nevděku, vzal byste to ještě jednou? Ne, tak to už v minulosti jsem říkal, že ne, ale to už je zbytečná. Teďka už jsem tam a už to musíme dotáhnout, už nemám na výběr. Já mám několik otázek a chtěl bych potom zapojit lidi. Těch otázek, ta otázka je jednoduchá. Bude líp, je to jeden z vašich sloganů. Ale hlavní. Už je líp. U ceny základních potravin, bude líp. Můžeme se těšit na snížení cen základních potravin? My nemáme jako vliv na to. Samozřejmě můžeme se bavit o DPH, ale ten zásadní vliv mají jako ceny surovin a je to v rukách vlastně maloobchodných řetězců. Oni určují a bude líp, my máme tržní ekonomiku. Já to neumím říct. Ceny základních potravin, celý potravin jsou vysoké? Já skutečně nejsem schopen... Jste spokojení s odpovědí premiéra? Nekřičte, máte... Jasně, ale pane redaktore, cena pečiva nebo chleba závisí od ceny obilí, jo, a cena másla je zase... No, ale vy můžete udělat třeba nulové DPH na potravy. Ale to se mění a nulové DPH nemůžeme udělat. Proč ale, ne? Chorvaté no, mají a to je váš vzor s tím. My jsme snižovali DPH na léky a myslíte se, že se dostalo k lidem ve finále. Někde to tak teď jste prohrál. Druhá otázka. Bude líp s korupcí? No určitě, my máme protikorupční a my jsme transparentní a my zveřejňujeme smlouvy. Je tam připravený vlastně návrh o whistleblowingu a my nedosazujeme nikde nějaké naše nějaké lidi ne, my děláme výběrové řízení. CzechInvest, 22 lidí se tam přihlásilo, takže děláme korupcí, systémovou korupcí. Bude líp, ale já myslím, si, že ty jste s tím spokojení, bude líp skandálu i od minulé vlády tady nebylo, já o tom žádném nevím. Podívejte, byl tentokrát, problém, byl počkejte, problém, tentokrát jste vyloženě neprojel. Jo. Je to tak jako... Ale my zveřejňujeme smlouvy. Česká televize je teda nesveřejňuje. Ale vy jste mi to zakázal o nich mluvit, já vím. Vy jste mi to zakázal, já se omlouvám. Jo. Ale my jsme vznikli jako protikorupční hnutí. Já myslím, že jsme něco udělali tady za to období, co jsme byli ve vládě a teď se taky jako snažíme. Takže pokud jsou nějaké nápady od lidí, co bychom měli ještě udělat líp, tak já jsem připraven si to vyslechnout a zrealizovat. Projednali návrh nebo věcní záměr zákona rozšíření kompetence NKÚ, my to podpoříme. O lobbingu, tak o Českou televizi. A lobbing taky, zákon o lobbingu, nech se registrují lobbysti, proč ne? No. Ale zákon o lobbingu to uznejte, tomu dejte zelenou, ne? No. Červenou. Vím, jako. Tak není to úplně tedy s nadšením, ale tak. No dobře, bude líp s platy učitelů a kdy? Určitě. Každý rok už ten první rozpočet náš je 2019, takže ten cíl je někde 2021 50 tisíc. 50 tisíc. No. A 2019, aby to ty učitelé teď dohlédli. Tak musíme postupně, tak já no, ale 2018 neřeknu. Je začátek, tak když byste teďko řekl ten cíl na rok 2019.
3 roky, no tak to je 20 tisíc, tak kolik to je? To je nějakých 15%, 15 až 20%. Co myslíte? Udělí? Ale my musíme učitel. Hlavně motivovat na vysokých školách ty pedagogy, aby to někdo studoval. Ale teď se zdá, asi vaše kompetence ministra financí zafungovala, protože lidem se vaše odpověď líbí. Částečně, no. No tak není to 100%, člověk nikdy nevyhrává 100%, ale takových 70 to bylo. Tak, bude líp s přebujelou státní správou? No my máme velký problém, my máme zákon o státní službě, kde jsme to zakonzervovali a samozřejmě máme tam 16 tisíc vlastně mrtvých duší, kde vlastně nejsou lidi, ale berou na to vlastně peníze, takže to musíme zoptimalizovat a my potřebujeme vlastně odsouhlasit Bruselu nějaké změny v tom zákoně o státní službě, aby jsme mohli být konkurenčně schopní, aby jsme mohli vlastně do té státní správy dostat i odborníky, nejenom v rámci státní správy, ale vlastně... A hloupostí a zbytečné agendy, kterou úřady dělají, myslíte si, že bude líp? No tak na to soustředí. My děláme tu digitalizaci, takže máme ten projekt, máme vládního zmocněnce pro digitalizaci a určitě v rámci toho ta byrokracie půjde dolů. Myslíte si, že bude líp s přebujelou státní správou? No tak tady jste to projel. Ale já jsem přišel na úřad vlády a přinesl jsem si jednu asistentku, která není z hnutí ANO. No takže já jsem taky něco zdědil a když jsem tam zakordil, zatím jsem tam pustil asi 57 lidí, kteří tam nějak přišli za bývalého premiéra. Takže já se snažím, ale v rámci možností, no. Takže my potřebujeme změnit ten zákon a potom určitě budeme snižovat počty. Pane premiére, děkuji vám za vaše odpovědi. Náš čas vypršel. Mě tedy debata s vámi velmi bavila. Byl jste na mě naštvaný? Ne, v pohodě. Děkuji vám. Tak co? Byli jste spokojeni? Byli jste spokojeni s výkonem premiéra? Prosím, naposledy zelená, červená. Byli jste spokojeni s výkonem premiéra? No, není to 100%, pane premiére, ale 82, tak nějak. Každopádně vám děkuji za vaši aktivitu, za dobrou náladu, za energii a čas, který jste věnovali naší debatě. A děkuji samozřejmě i vám, vážení diváci televize Barrandov. A těším se zase příště u Areny Jaromíra Soukupa.